Dominik Palán s Andrewem Paulsonem zvítězili ve finále čtyři pardubické juniorky, když porazili dvojici Folejtek Srčina po setech 6-3-4. Jak byste zhodnotili to finále? Tak je to super určitě. Na to, že jsme poprvé hráli, spolu debla, tak je to určitě úspěch. A taky v singlu jsem vypadl hned vlastně v prvním kole, tak aspoň tomu nebudu se zadařovat. Je to krásný výsledek určitě. V tom finále jsme byli aktivnější, takže si myslím, že jsme si zasloužili vyhrát. A